Čau lidi. Hele, já vím, je to netradiční, je to prostě úplně mimo, jo, ale říkal jsem si, že si zahraju Battlefront a že budu prostě lítat a tak jsem si řekl, sakra, budu to streamovat. Hele, budu to normálně streamovat a to je asi tak všechno, co vám k tomu řeknu. Takže prostě jdeme na to. Hele, zdravím všichni, co jste přišli a můžete sledovat. Večer samozřejmě bude klasický stream od 8, jo, Darkest Dungeon, jo, pohoda. Ale protože jsem si dal takový jako... Mám plno práce v těch Battlefrontech, protože chci tam dotáhnout nějaký achievementy a tak dál. A hrozně mě baví to lítání v tom, takže prostě jdeme na to, no. Dokouřím a... jdeme na to. Mimochodem zdravím všechny, co jsou tady. Jiřího Ruška, Jiřího Tumu, bratře, čau, Michael se, Saskarika, Shindyho, Star Wars Jakuba, prostě zdravím vás lidi všechny. Emeta, který právě přišel, Morsakula, prostě, hele, lidi, v pohodě, jako nic od toho streamu nečekejte, prostě budu lítat ve Star Wars Battlefront 2, protože mě to šíleným způsobem baví. Jako fakt mě to hrozně baví. A to je všechno prostě. To je úplně všechno. Takže díky za ten follow. Dám si nabít cigaretu. A jdeme na to. MET, hele, já se ti hrozně moc omlouvám, ale víš co, to je život, prostě. Do prdele, mě se ztratil chat, ty vole. Sakra. Vždycky, když to přehodím z toho okna. No dobrý, budu mít chat tady. Vidíte to? Proč není vidět hra? Proč není? Aha, protože jakou hru mám da... OK, fail, dobře, tak znovu. Tak znovu a lépe. Ježišmarja. Pořád nemám chat. Sakra. Aha. Takže zkusím ho mět tady. To si posunu sem. Ahoj Storinko. Hele, jako fakt jako, jo, lidi, nemějte nějaký přehnaný očekávání, jestli se mě to zase rozesere, jo. Tak moment. OK. Takže to hodíme do full screenu. Teď si to tady posuneme. Toto si posuneme sem někde. Tak, no. Jo. OK, tak takhle to taky jde, hele, takhle to taky, ty vole, já nemám zapnutý zvuk, ty vole, do prdele. Tak. To já už jsem jak ty holky, co točí ty vlogy, jak o nich včera mluvil Standa, že prostě si vždycky stěžují, že je to, že je zlobí ta technika, což se právě se děje teďka mně. Ty vole, no, ten, no. Hele, nedá se nic dělat, jdeme na to, kašlat na to. Kašlat na to. Stigur, nejlepší stíhací pilot v galaxii. OK. Jo. A výborně. První mise bude z těch epizod 7-8. Lidi fakt jako, jo, prostě a hrajeme teda za rebeli, dobře, OK.
OK. Jo, takže bitva už se odehrává. Hajzle. Tak to nebyl úplně jako dobrý začátek. Já se musím rozehrát trošku, jako chápeme se, jo, prostě. Michale, dobré odpoledne, s Torinko mám se úplně skvěle, i když trošičku na mě jde nějaký kašilek. Cítím něco v krku, ale tak to bude dobrý, hle, to bude úplně v pohodě. No, první Polák dole. Uhybné manévry. Druhý dole, výborně. Tak třeba tenhle. Ne. Tak chcípnu, tyhle, tady ten hajzl manévruje. Tyhle, někoho máme za zády. Umírám. Tady tam musím říct, jako, že když se dostane někdo dozadu, tak je teda hrozně těžký ho dostat, jako jo. Artu nás opraví. Ups. No zatím nic moc, zatím nám to lidi nende. No jasně. První dole, ty vole, to je krásný. Druhý dole, ty vole. Pěkně. Já se přiznám, že vůbec tady máte jako hlavní objektiv zničit nějaký ty. A raketa, ne. Tak jo. Máte zničit reaktory na tom imperiálním Star Destroyeru, nebo respektive na tom Star Destroyeru novýho řádu. Ale víte jak, jako já jsem prostě stíháč, takže já jich musím tady, jo. Výborně, wow. Tyhle, tak ten mě zase zastřelil ten Polák. To je právě krásný, když ti lidi mají v tom méně ty CZPL a tak, jo, že můžete ten... Nejde nám to. Samozřejmě jsem četl Piercy sérii X-Wing. OK, tak to jsme prohráli. Ale to jsme prohráli, ale to nevadí. Asi ani moc neumístím. Tak nic, nevadí. Hele, vůbec nevadí. Aleši, čau. Ezakieli, čau. Jasně, Storinko, budu streamovat i večer. Sněžilo, asi ne. Jo, tady toto všechno musíme splnit. Jako máme hrozně moc práce. Ty vole, jenom 7 kilů. Špatný. Jo, tak teď si to, tak a teď si to teda dáme za, teď si to dáme za první řád, nebo New Order, teďka nevím, jak se to jmenuje, First Order, jasně, First Order. Musím říct, že TIE Fightery nemám moc rád, jo, že tím, že nemají, jako jsou to takový dost slabý stroje, no ale tak jako, hele, hrajeme s tím, co máme. Ta hudba, ta, prostě ty zvuky, tyjo, to je prostě všechno úplně fenomenální. Výborně. Výborně.
OK. To bylo úplně dobrý. Siesto, krásný večery tobě. Pojď sem, ty bročku. Tak. Tak úplně se nám nevede. Rebelové ničí, tam to modrý je, že ničí ten... Takzvaná abilitka zlepšené střelby. My bohužel nemáme jako X-Wingy žádný roboty, které by nás opravovali. Což není úplně jako to, co chcete. Jako někoho mám za prdeli a nedokážu ho setřást prostě, no. Hrozně blbě, no. Toto jako musím říct, že fakt hrozně blbě se, když se někdo dostane za vás, tak jako... A navíc, když je urputný ještě, jo. Za trošičku. No jako vůbec mi to nejde teda, lidi. Já nevím, jestli to všímáte, ale vůbec mi to nejde. Hele, na Moravce jsem se díval jenom na tu první část, se přiznám, protože ti operátoři mě nějak tak jako nezajímají. Ups. Tady nevím, co se stalo teďka. Hele, Lamagol, ještě zítra jdu do práce, ty vole. Tak, teďka máme tady protektovat. Kurva. Tyhle, to se není možný, tyhle, jenom co se lognu, tyhle. Ha. Tady. To je tak rychlý A-wing, ale neutekl. Sakra. Takže vezmeme si Kylo Renovu stíhačku, což je hrdinská stíhačka lidí. Což znamená, že všichni ho chcou sestřelit samozřejmě, jo? To je jako tak jakože... Ale Kylo Ren versus Falcon. To je Falcon.
Tak, pojď, vole. Konečně. Další naspawnoval s Hanem. Už to teda, tady jsou dva ty Falcony, jeden je jakože Hanův. A ty vole, někdo mě zaměřil. Pryč. Kurva. No jo. Takže jdeme opět do TIE Fighterů. Teďka mají za úkol co zničit. Jo, protože my jako de facto bráníme. Jo, shield. Hajzo. Okej. Okay. Kde pak jste, vole? Tady jsou. Jo, jako ty TIE Fightery a tak vydrží prostě hrozně málo, no. Jako to fakt stačí pár zásahů. Jo. Kurva, někoho mám za zády. Pořád jsem ho měl za zády. Takzvaně jsem ho nesetřásl, OK. Nejde mě to. Lidi, vůbec mě to nejde. Jako je to prostě špatný, je to hodně špatný. Jo, dělám, ty vole, co mám, ty vole, do your duty. Au, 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 au,
81 životů to není moc. Ale vyhráli jsme. Ubránili jsme náš star, krásný Star Destroyer. Jiří Rušku, tak pozor. Pozor, jo, pozor. Neboj, dostanu se do toho. Jo, tady jsme získali nějaký ty, Kylo Ren, jo, protože jsme... Jo, někoho se nám podařilo. Jako, hele, tak zase jako jsou třetí, jo. Třetí za First Order, OK. První má 14 000, já mám 8 000, jo, jako... OK, OK. Hele, bratře, jako prostě... Tak, a znovu si dáme... Pozor, teďka jedeme za normální rebely, za epizodu, z epizody 4, 5, 6. Takže teďka je co náš úkol? Jo, teďka musíme zničit tady ty dva křižníky. Au. Ty vole, tak... Dobře, to jsem jakože nepřežiju čelní. No, OK, tam asi do mě ještě pálil ten křižník. A nevadí, hele, kašla na to, tak poles. Jsem ulítával raketě, ty vole, proč mi to tak nejde? Čau, Shindy. Tak znovu a lépe, vole. Bomber mě zestřelí, no tak to je teda ostuda. Tak a teďka mám pocit, jo, druhá část tady té mise, že se musí vletět do tady té, tady do vnitřku té struktury a tam zničit nějaký... Jo, a tam se zničej... Key reinforcements are
tady ty reaktory. Au, tak teď jsem to posral. Ty vole, mě to vůbec nejde. Jako fakt mě to nejde prostě, fakt mě to nejde. A Boba Fett. Tak to asi nevyhrajeme. Au, au. Tak dáme si Falcona. Rey and Chewbacca Falcon. Já, tak už asi nestihneme s ním moc lítat, jak se dívám, dva poslední životy. Tak to jsme nestihli. No. Jako nic moc, jako. Nic moc. Tři devil, jedna má pátý, jo? Já mám 2-9, no. OK. Hele, zapálím si lidi. Protože fakt jsou z toho úplně jako špatný. Jak špatně hraju. A uznávám, že jako já vím, že ode mě nemáte velký očekávání, ale kurva chcu se aspoň dostat do té blbé tabulky. Mimochodem potřebujeme, tady je 6000 bodů, jo, a protože teďka si chci, posledně jsem si odemknul Dartha Vadera, teď si chci odemknout Luka Skywalkera. Ptáte se, proč si je chci odemknout, když stejně hraju jenom ve vzduchu, tak jako rozumíme si, protože chci, no. Jinak bychom si za to mohli koupit tady ty bedny, jo, ale prostě my odoláme a nebudeme kupovat bedny, dokud nebudeme mít odemknutý tady ty heroesy. Chewbacca, Palpu, Leju a Luka. Na což potřebujeme pouhých 45 000 kreditů, což je úplně pohoda. Já jsem tak hrozně šťastný, že tady u té hry zrušili ty mikrotransakce. Protože jinak bych už to dávno měl odemknutý, že jo, co si budeme vykládat. Jinak potřebuji splnit ještě tady tenhle achievement. Potřebuji ještě ve stíhačce zničit čtyři heroesy, čtyři hero shipy.
a pak už budeme lítat jenom v interceptoru. Což znamená, buď budeme lítat ve V-wingu za republiku, nebo v A-wingu za rebelii, nebo ve dvojkovým A-wingu za tu rebelii z těch nových epizod, nebo ve Tree Fighteru, což je za droidy, a nebo v TSF Fighteru, což je za nový řád, a to má úplně super věc, on má zadního gunnera, jo, to je prostě, to chcete, jako jo, a nebo v TIE Interceptoru. To je prostě úplně ideální, tady tohle, ten hardlock u toho TIE Interceptoru a potom u toho RZ-1 A-wingu, to je prostě ideální nalovení hrdinu, jako jo. Jop, Jiří Rušku, úplně zrušili mikrotransakce, takže prostě... Jo, tady máte Jodův Starfighter, jo. Poedarmonův X-wing, Lukův X-wing, Stříčkův TIE Advanced, Boba Fettův Slave 1, Darth Maulův Scimitar, Rey and Chewbacca Millennium Falcon, Han and Chewbacca Millennium Falcon a Kylo Renův Silencer. Jsou ty hrnické lodě tady toto. Upřímně nejvíc mě baví tady ty X-wingy, ten Jodův Interceptor a pak Stříčkův TIE Advanced. E-wing tady je jako bomber. Toto je republikovej, tady je rebelskej a takhle vypadá... Počkat, toto je rebelskej... Jo, a vlastně oni mají stejný, jo? Ti noví rebeli, epizoda 7 a dál, tak ti mají stejný. No a jdeme pokračovat. Jo, let's start the bish. Clear us a path to that Mon Calamari cruiser. We'll make these rebels pay. Ty vole, toto vyeskalovalo rychle. Takže musíme zničit tady ty korvetky, ale my serem na korvetky, protože my jsme stíhači, takže au. OK. To teda úplně nevypadalo, že bychom byli stíhači, chápeme se? Tak, první cíl dole. Au. T
To je jako lítání mezi těma troskama, není úplně jednoduchý, jo, přece jenom nemám ty jedajské instinkty tak vyvinutý. No dobře, vůbec je nemám vyvinutý. No, je fakt jako, že ten T-Fighter moc nevydrží, jako fakt moc nevydrží. Ty vole, my jako zase prohrajeme. Ty vole, já jsem v nějakých... Jako, a neříkejte, že to je kvůli mě, jako jo, že tak prohráváme. No ale tak jsme třetí, jo? CZ Stigur, jo? Vidíte, jo? Jsme třetí, jo? OK. První za Imperium, jo? Jako lidi, jo? Já myslím, že to není špatný, jo? Jo, tady vidíte, jo? Prostě první za Imperium, jo? Tak, teď si to dáme za Rebellion. Jsou v nějakým blbým týmu, jako. Jo, to je fakt rychlý, jako jo, to, že tam jako umírám, to je prostě normální, jo, nesmím umírat blbě, teda, jo, to je... Tak, pojďme, jo. Dobře. To je jako ideální ukázat po větě nesmím umírat blbě. Jo, jako třeba takhle. Krása. Ty vole! Musím se soustředit. Ty vole, ti si nás dávají úplně... Všechno špatně, ale. We've kept those TIE bombers from completing their attack run.
to dostal za zádička. Tak, první kolo jsme prohráli. Jo, teďka bude takový ten... Tam budou rozmístěny miny. Tam mezi troskama, to je něco, co nás hrozně baví. Tyhle, tak jako dostanu někoho před ten zaměřovač. Si děláte prdel, ty vole, kde jste? Aha, někdo dostal přes zaměřovač mě, ty vole. Nobody, díky. Vezmeme si Luku X-Wing, jo. A uvidíme. Takže krásná hudba. Tak kde jsou? Prdele! Trošku mě tak jako nalákal. Ale. Podlouhé do mě někdo zestřelil. Stodinko, včerejší stream byl opět jeden z těch legendárních. Musím říct, že jsem odcházel ve 4 a Zetko měl strach, jako aby to se mnou neseklo. Kurva.
Jako každé, co se střelení, mě nepotěší, jako jo. Tak je tady, jo, Boba Fett, ty vole. Maul. To možná dáme, ty vole. Máme ještě 61% štítů a oni už mají posledních těch 19 těch stíhaček, ty vole. Další na holení. Vítězství! Sice za rebeli, OK, to je takový slabší vítězství, ale aspoň něco. Tož pojďme. Tak jsme se neumístili. Nevadí. Jo, máme tady nějaký ačivy. No a k druhej za rebeli. Nejvíc kilu bylo 34. Mám 33. No. Nestorinko, Standa rozebíral minimální mzdu a podobné témata, které prostě, takže budeme hrát za separatisty, rebelský stíhačky, no jako upřímně řečeno, to není, co bych zrovna chtěl, ale proč ne? Tady prostě... Nemám rád tady tuhle mapu za ty separatisty. Jsem ho dostal ještě předtím, než jsem chcípl. Okay.
nějaký dobrý Boris tady toto. Kurva! No toto asi nebude úplně nejlepší hra. Lidi jenom tak, jak je slyšet ta hra? Nemám vám to zesílit? Vole. Jo, tak to je v pohodě. Lidi, mě to nejde dneska. Jako vůbec mě to nejde, fakt mě to nejde. Jako já vím, že teďka si říkáte, Stigure, to je u tebe naprosto normální. Tyhle, ten zvuk střelby je to nejkrásnější, co ta hra má. To je úplně... No a takhle nějak vypadá, když jako separatistický křižník je se střelec. Pěkně nás vyunovali. Pěkně nás vyunovali. OK, to je vidět, ty vole. Hele, víte co? Já kvitnu a dáme jednu misi na zemi, protože já mám pocit, že se točím furt s nějakýma úplně blbejma, aniž bych teda já byl nějaký úžasný. Ne, to nechci. Jo, a zahrajeme si za ty, vole. Zahrajeme si za nějaký hirousy. Na javinu, no proč ne, proč ne. Což teda mě nepůjde vůbec, ale třeba budeme hrát za něco veselýho, jo? To je jeden z modů té hry. Jo, a teda jako hlavně hraju na ten vesmír, protože ten mě baví jako úplně nehorázně. A budeme to hrát za Reju. Tři hráči, dva hráči, pojďme. Pojďme, ještě někdo se připojí. Stihnu cigáro, než se někdo připojí. Jak vás to baví, lidi, povězte mě. Jeden hráč, to je přesně ten moment, kdy se nestihnu zapálit, vole. OK. Jako já jsem zvolil tady ty Heroes vs. Villain, protože to je vlastně 4 na 4 a
jako jasně umírám tam taky hrozně rychle, ale jako nejsou úplně trapák, jako jo. Jo, Storinko, večer se bude chcípat, samozřejmě, samozřejmě. Jak jinak, jako, jak jinak. Ty vole, Skyvere jsou věci, které si asi odpustím a toto patří mezi ně, ty vole. Já nevím, no. Já jako, už jenom, kdybych si to pustil, tak mně přijde, že to podporuju, prostě, nevím. Saxo, no. Ty poslední dny jsou hrozně takový, jo, ty poslední Darkest Dungeony jsou takový hrozně rychlý, jako jo. Tyhle, tak připojte se někdo, sakra. Už. Takže Luke, Han, Yoda a Rhea. Tyvole, to bude kombo. Ty vole, ještě jeden. OK, jdeme na to, bude sranda. Teď se mi hrozně líbí ta úvodní scéna. Kylo, Boba Fett, Bosk, tak jdem na to. Tak, budeme se držet za Lukem. Takhle nějak jsme umřeli, jo? OK, to se nepovedlo. Jsem nikdy neříkal, jako, že mi to jde, jo? Jako, jsem nikdy netvrdil. Go,
Ha, zabili jsme Boska. A zabil nás Kylo Ren. No, dobře. OK. Ale zabili jsme Boska. To je pozitivní. Jo, a prohráváme. OK. Taky dobrý. Zabít Boska není až takový problém. Problém je, že nedržíme pospolu, jako jo, to je prostě... Proč nemůžu vyskočit nahoru? Když to oni chodí pospolu. To je ty vole. Boba Fett jako dobrý. Jo, neumím to, vůbec mi to nejde. Tady aspoň na tom vidíte, že vůbec není důležitý, jaký barvy máte ty kartičky, jaký barvy máte ty ability, když jste lama, tak je vám to stejně k ničemu. Nedívej, já tady nejsem. Vole. A skoro jsem ho zabil. Skoro. Já vím, to se nepočítá. OK. Get ready.
No, na Vadera prostě nemám, no, jako prostě víš co, je to Rey, jako jo, ještě nemá ukončený ten jedajský výcvik, jako je prostě slabší. Je prostě slabší. Co se dá dělat? No, jsme se moc neumístili. No, jako je vidět, že ten náš tým byl naprosto hruzostrašný. OK, jdeme zpátky do vzduchu, tohle není nic pro nás. Co je tyhle? Ty vole, zase republika proti separatistům. OK. Jo, dobrý, aspoň to hrajeme za klony. Takže toto je takovej X-Wing generace 1. A X-Wing generace 1 má hlavně zadního střelce. A zadní střelec je něco, co chcete prostě. Je to pomalý jako prase. Kolize s prostředím jsou můj problém, jo. To jste si asi všimli.
To už jste. No, my jsme to vyhráli. No tak to je krásný. Což znamená, že jsme dokázali sestřelit všechny ty stíhačky, dokud oni nezničili ten bridge. A Stigur třetí. Nechci jim říkat, jo. Jo, 16 kilů. Jo, rozumíme si. Jo, jdeme dál. OK, první měl 21, no dobře. A teď si dáme za droidy, za separatisty. Nemám rád tuhle stíhačku. Tak, v první řadě musíme zničit tady ty korvety. No a jdeme dál. Tady je. Teď, výborně. Tak, jo, tady máme nějaký. Ewing. Čověče, nevím, no nejsem moc daleko, tak jako vidíš, jako, že mě to hraní moc nejde, hudeku teda, ale tak jako, hele, mě hrozně baví ten vzduch, jako přiznám si, že mě hrozně baví ten vzduch. Ty Ewingy totiž vydrží hrozně moc.
Ty vole, žádná hero shipa. Nevadí. Lidi, a mám pocit, že jim vyprášíme kožich, protože jim zbývá jenom 14 pilotů a my máme ještě 44% těch deflektorů, takže ty bláho. Další vítězná mise. Tak tady zničíme tady tyhle. Victory. Uf. Prostě neprorazili. Stigur druhý, to není úplně špatné. Ty vole, tady ten byl dobrý, ty vole. 5700, to bych rád viděl, kolik má kilů. No a jako on jel hrozně na objektiv, no, on jel na objektiv a já střílím, jo, tak jako 21 kilů, další za mnou 15, jo, lidi. Tak, a teď si to dáme naopak, teď si to dáme za republiku. Tak jdeme na to. Ravene, čau, čau. Teď si to dáme za republiku. To je fakt výborná stíhačka. Tuhle stíhačku mám hrozně rád. Trošku přidáme. Tady ten se nás jako snažil tak jako obletět. Opravuj, Artu, opravuj. Tyhle, tak kde jsou tady? Možně dostali, nevadí. Tady je nějak moc. Věna. Au. Ale dáme si, proletíme si v jodově stíhačce. Vidím. Jo. To je taková svině malá. A už někdo dostal, tyma. Tak to jsme se moc neproletěli, OK, beru to.
Tak, zničili jsme ten traktor, beam nebo co, a jdeme na další fázi, protože tady útočíme. Boba Fett. To je tak, když se díváte na Boba Fetta a nedíváte se, že tam je vesmírná loď. Jo, prostě OK. Chybka. Jo, teďka musíme ničit tady ty tady nějaký takovýhle divný cosik. Jo, ale my jako na to kašlem, že jo, protože my jako nejlepší pilot v galaxii jako musíme dělat něco úplně jiného, musíme sestřelovat stíhačky. A nebo taky stíhačky sestřelují nás, ale to nevadí, to nevadí. Aha. Tady byla, ty vole, nějak to laguje, ty vole. Borečkovi to nějak lagovalo, tak jsem ho pro jistotu sestřelil. A nebo to laguje mě? Asi mě to laguje. Ha! Vader. Lidi, Vader. Viděl jsem Vadera. Nevadí, nevadí. Pořád to není. Pořád jsme neprohráli. Ještě mě to teda moc nejde. Ty. Kurva, někdo ho zastřelil. Já jsem chtěl sestřelit Vadera. Moc, ty vole, tady opatrně. Tak opatrně. To moc nebylo. Ty vole, 16% 51 těch, ty vole, musíme. To vypadá jakože dobře. Za mnou. OK. Ale jo, dobrý, máme další kolo. Teďka budeme ničit nevím co. Thank you.
tohle bude mě čítat, jo. Vader, lidi, dá, tak, hele, Pouf X-Wing, lidi, Pouf X-Wing, to jsem zvědavý, jak dlouho v něm vydržíme. Jo, a máme tady jako na opravu, máme BBA, jo, jenom tak jako mezi náma. Vole. Někdo po nás pořád jde, ty vole. No. Jako v těch Heroes lodích jako člověk moc dlouho nevydrží, protože každý ho chce samozřejmě sestřelit. Logicky. Tak. Tyhle, tady byla maulová stíhačka, to kde je? Tady. Sakra. To asi nevyhrajem. To určitě nevyhrajem. Vyhráli jsme to. Ty vole, to bylo těsně teda. To bylo těsně. Nu? Jo, kluci, měli jste si to postavit lepší. Jsme vám to trošku rozbili. No, jsme se moc neumístili. OK. A tak pořád jsme byli druzí za republiku, no. 34 sestřelů. Nejvíc má tady ten za separatisty 38. OK. A jdeme opět do... Jdeme opět do našeho oblíbeného T-Fighteru. Ah, jo. To už je 6 hodin. 6 hodin, což znamená, že toto bude poslední a pak si dám přestávečku před před streamem večer. Tak to bude. Pořád nám něco klepe. Jasně, jdeme na to, to protekneme všechno.
Teď už jsem viděl jako ryb. Chcípni. A už jsme vyhráli. To je prostě nádhera, lidi, ta hra je prostě nádherná, jako takovýhle pohledy, to je to, co milujete, jo, to je to, co milujete. A kdo pak je to první, že by pan Stigur? A lidi, to je pro dnešek všechno. To je pro dnešek všechno, protože si myslím, že jako jsme to ukončili dobře, jo, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Myslím si, že jsme to ukončili dobře, jo, první místo, jo. Můžeme jako tak jako trošku, jo, prostě kdo byl první? Zeptám se, kdo byl první? Kdo byl teďka první? Ano, ano. Stigur byl první prostě. Stigur byl první. Takže jo, lidi, hele, rozloučím se s váma. Díky, že jste to sledovali, nebo něco. A dáme si znělku a v 8 Darkest Dungeon. Takže zatím čau.